Takže ahoj, zdraví vás Ryba, jsem tady s Pirimínkem. Čau. A dneska vám ukážu, protože je 1.12.2012 a zrovna 12 hodin, tak dneska vám ukážu virtuální adventní věnec, který si můžete dát do počítače. Funguje jako mini aplikace, funguje v XPčkách, v 7, akorát u XPček je potom jináčí nastavení po spuštění počítače. Takže já si ten věnec zapnu. Tak. A vidíte, věnec se zapne se tady vždycky a můžete si s ním pohybovat jak chcete, když vám překáží, tak se můžete dát někam jinam. Tak. Každou teda neděli se zapaluje svíčka a 4. neděli jsou zapálené všechny svíčky, zapaluje se to, druhá neděle 2 svíčky jsou zapálené, jsou i nižší, nehoří takhle, teda nejsou takhle vysoký u každého zapálení. No a ty svíčky se zapalují podle data a taky vám ukážu, jak si udělat nastavení. A když si totiž vypnete počítač, tak se vám ty svíčky vypnou, no adventní věnec se vám vypne a po zapnutí počítače byste ho museli zase otvírat. Takže si musíte dát start. U Windows XP vám to dám do popisku. Jedete si po spuštění, tady vidíte po spuštění a kliknete na to pravým a dáte otevřít. Když máte otevřenou tuto složku, vložíte do ní ten advent a v tuhle chvíli se vám to bude automaticky spouštět. Samozřejmě si můžete skopírovat ten programek a nechat si ho na ploše. V tuhle chvíli vám to půjde, po zapnutí bude chodit a takže když si vypnete počítač, tak se vám to automaticky zapne, akorát se vám to vždycky zapne tady. No a tohle bude už ode mě vše. V popisku videa bude kde si stáhnout tenhle adventní věnec. A pokud se dozvím něco nového, tak vám určitě zase natočím další video s dalším tutoriálem. Takže to je vše, tak čau. Čau.